Hradecký odchovanec MG týmu Jakub Krofta je zárukou atraktivní podívané. Perfektní pohyb, pestrá paleta technik a strhující tempo zápasů. To je charakteristické pro východočeské eso Kroftu. Má v sobě to nejdůležitější pro úspěch. Naprosto pevně nastavenou hlavu. V jeho podání je boj jednoduše zábava. Do boje s nebezpečným Kroftou se po zranění Tadeáše Růžičky nikdo z českých borců zrovna nehrnul. Před promotérem tak stála nelehká úloha a tu se mu podařilo vyřešit na výbornou. Proti Jakubu Kroftovi jde do klece polský šampion Mateusz Janik. Tenhle zápas bude jeden velký ohňostroj a naprostá postojová bomba.